Já jsem Michal Rosypal, jsem moderátor DVTV a moc vás vítám v Europe Stage stanu. Jsem moc rád, že i poslední festivalový den jste našli zbytky sil, když ono zase přijít si sednout do publika a nestát někde na koncertech je možná příjemnější v ten poslední festivalový den. Každopádně doufám, že vás naše dnešní debata bude bavit, protože máme, pevně doufám, zajímavé téma, ale co vím jistě, máme velmi zajímavé hosty, které teď pozvu ke mně sem na pódium. Snowboardistka Eva Samková. Dobrý den, dobrý den. Děkuji. Ježišmarja. Dobrý den. Děkuji. Tak asi sednu tady. Tak, Evo, vítejte, hezký den. A sportovní den. PR manažer Alexandr Kliment. Tak, prosím, posaďte se. Evu Samkovou asi netřeba představovat, ale jenom pro připomenutí, mimo jiné olympijská vítězka. Ano, asi už to dávno teda, ale ještě jo, furt. Ale to už vám nikdo neodpáře do konce života. To je pravda. A Alexandr Kliment, sportovní PR manažer, který mimo jiné působil například jako ředitel komunikace Českého olympijského výboru, ale těch aktivit kolem sportu má za sebou spoustu, takže dva skvělí hosté, se kterými se budeme bavit na téma čekání na hvězdy. Tak mě, Evo, zajímá, jak dlouho jste čekala, než jste se stala hvězdou? No, abych pravdu řekla, tak u mě to bylo hrozně rychlý. A nebejvá to asi tak, ale já jsem prostě jezdila, v 15 jsem začala jezdit s tím týmem, za kterým jezdím doteďka, a ve 20 jsem vyhrála olympiádu, takže to bylo docela rychlý asi. Ale bylo to jako, myslím si, že to bylo fakt jako velký štěstí, hodně náhod spojených dohromady a že to nebylo nějaký moje velký, že bych prostě v 15 si řekla, že vyhraju olympiádu, že jo. Já jsem o tom nikdy nepřemýšlela, takže spíš jsem se vždycky tak někam přichomejtla. A nehrála jste si na to jako malá, že byste si postavila nějaké stupně vítězů v pokojíčku a tam vyskočila a maminka by vám předávala olympijskou medaili nebo tak něco? Ne, vůbec. Já nejsem úplně jako ze sportovní rodiny jako z vrcholový. My jsme vždycky sportovali, ale nikdo nebyl u nás nějaký velký sportovec, možná děda, ale nikdy jako, ani jsem neměla žádný vzory sportovní, protože moji rodiče to moc jako nezajímalo, jako nevedli mě k tomuhle, což já zase mám pocit, že je to jako pozitivní pro mě, protože jako pro mě ta motivace toho sportu nebyla vyhrát olympiádu, ale spíš, že mě to musí bavit, což říkám furt, takže. A když jste říkala, že to bylo i víc náhod, které se sešly dohromady, jaké to byly? Protože já jsem přemýšlel nad tím, co se odehraje v životě člověka, aby se opravdu tou hvězdou stála, aby na ten vrchol i třeba na té olympiádě vystoupal? No, jako já nejsem produkt nějaký systematický výchovy státní, sportovní. Chodila jsem do sportovní třídy, jsem z Krkonoš, takže to jako tomu trochu napovídá, tomu zimnímu sportu. Myslím si, že velkou část v tom hráli rodiče, který mě prostě vychovávali, takže se mám hejbat sportovat a dělala jsem hodně sportu. Většinou jsem ve všech byla jako průměrná, takže jsem prostě tancovala, jezdila na koni, na lyžích a tak. Ale nikdy to nebylo, byla to taková ta jako nebyla to raná specializace. Šlo o to, abych dělala co nejvíc sportu, ale nekladly se nároky na mě jako na výsledky, což podle mě je zásadní, aby si ten člověk to udržel pak, aby i po 18. roku chtěl třeba jako závodit. Tak to je podle mě důležitý, ta rodina, to zázemí. No a pak jsem se prostě k tomu trenérovi, se kterým jezdím teďka s Markem Jelínkem, tak jsem se dostala, takže jsem chodila na koně a tam jedna holčina říkala, já jim dělám fyzioterapeutku, chceš s nima jezdit a já, jo, tak třeba. Máma teda pak se s ním domluvila a takhle jsme se potkali. A v tu dobu neexistovala juniorská reprezentace. Oni schánili nějaký juniorky, juniory, aby mohli jezdit a pak ještě jedna holčina, jsme byli dvě, tak tu zase jako se dostala tam tak, že tatínek potkal toho trenéra, když dělal srub a mýho trenéra zajímají sruby a dali se do řeči a tak, jo, takže to je jako absurdní. A takhle vznikla juniorská reprezentace, no, česká snowboardcrossová v tom 2008, 2007, něco takového. Dvě holky. Mimochodem, když jste třeba tohle vyprávěla vašim zahraničním kolegům, co na to říkali? Ti museli být úplně v šoku. No já ani nevím, jestli to vůbec vědí, ale tam to teda funguje třeba obzvlášť Francouzi, tam to funguje skvěle. V té Francii mají opravdu velký zázemí, mají a díky tomu taky furt mají prostě 4 holky, 4 kluky.
i ve světovém poháru, pak dalších 8 lidí, možná i víc v evropském poháru, takže ta výchova tam funguje. Samozřejmě mají větší hory, mají větší zázemí, to zase jako... Sašo, když Eva mluvila o tom, že tam nebyla nějaká ta raná specializace, podle vašich zkušeností, to jak znáte to sportovní prostředí, je to právě ta klíčová součást té výchovy mladých sportovců, že se nespecializují už od toho nejranějšího věku, že potom se dostanou k nějakému tomu sportovnímu oboru třeba až po letech? Jo, já si myslím, že všestrannost a ta pozdější specializace právě umožňuje těm sportovcům, aby jim pak jako dobře šlo ta nějaká jedna disciplína. Co znám prostě sportovce, sportovkyně, tak ti, co se rozhodli, že vyhrajou olympiádu co nejpozději v nějakém konkrétním sportu, tak mají trošku větší výhodu. Nicméně můžu potvrdit, co říká Evka, že vlastně u nás spousta olympijských vítězů není výsledkem systému, ale spíš systémem nějaký náhody, extrémní vůle a extrémního zaujetí pro věc. Protože vím, že třeba David Pospíšil o hokejovém prostředí často říká to, že se trochu vytrácí i v Česku takové to, že kluci si jdou, nebo i holky, zakopat, běhat venku, prostě, že chybí i nějaká ta fyzická zdatnost, ten zájem o sporty a že možná potom se třeba zase i v hokeji negeneruje tolik těch opravdu vrcholových špičkových hokejistů, jako jsme měli třeba ještě před 20 lety. No, já myslím, že se pohybuje spousta kliše mezi lidmi, jakože děti teď sedí u počítače a nejsou venku. Myslím, že to, že sedí u počítače, nevylučuje to, že budou chodit hrát hokej, je to hodně o rodičích, ale pak je to samozřejmě o tom, jakým způsobem vlastně erár nebo stát podporuje takovýto nejobyčejnější sportování lidí. Jo? Ale když se třeba podíváte do diskuzí, když teď volají různí zástupci sportovních organizací po tom, aby stát pomohl s energiem a zvyšující se ceny, aby zpřístupnil víc sport, tak vlastně to publikum často má pocit, že ty sportovní bafuňáři jsou vlastně odtržený od reality a vlastně je to takový jako nešťastná atmosféra. A když Eva popisovala to, že není úplně produktem té systémové výchovy, co podle vás je potřeba pro to, abychom tedy se dočkali hvězd v tom sportovním prostředí? Jaké ingredience musí být namíchány v tom koktejlu, aby opravdu vyrostla velká sportovní hvězda? No, je potřeba myslet dál než 4 roky volebního období a jedno, jestli to je na úrovni obce nebo státu a je potřeba začínat od té jako úplně nejširší základny. A to se strašně špatně poslouchá politikům, protože oni často právě myslí na to, že když opraví chodník na náměstí, tak to má lepší efekt, než když podporují zdravý životní styl, který se projeví v tom, že bude mít cukrovky za 15 let. To už je prostě něco jako pro nás, nevím, 387 let. Takže jako čím širší základna, tím potom může být lepší ta špička, ale neprojeví se to zítra, pozítří, ani za rok, ani za 4 roky. No, takže ono je jednodušší prostě podpořit masivně 3-4 sportovce, kteří mají ten obrovský potenciál, ale to nic nevypovídá o tom systému, když se to tak cítíš. Jo, souhlasím. A Evo, jak vlastně funguje spolupráce vás jako sportovkyně právě jako se svazem a s Českým olympijským výborem? Co ty organizace pro vás vlastně dělají, jak vy je využíváte? Jaká je tam ta komunikace, ta spolupráce? Tak Český olympijský výbor samozřejmě hlavně se stará o olympijský sportovce nebo o pořádání, o tu výpravu olympijskou a přesně skončí letní olympiáda, ale pak už jsou jenom 2 roky a oni už řeší tu zimní olympiádu, co se kde, jako Český dům a všechny, kde budeme bydlet a tak. Ale myslím si, že olympijský výbor poslední roky dělá skvělou věc, přesně podporuje, dělá nadace, ať už pro znevýhodněné děti ze znevýhodněných rodin a nebo prostě celkově pro ten dětský obecný sport. Což pak jako, já mám prostě furt pocit, že v tom českém sportu to funguje, takže je důležité v těch jako horních pozicích, že hlavně bojují o tu moc prostě a vadím, že tenhle dělá tamto a my máme dělat tamto a jsou to různý organizace, ať je to olympijský byl ČUS a já nevím co všechno. A pak řešejí svoje jako tu svoji moc, kterou mají v tom vedení. Ale takže jim pak přesně vadí, že tady někdo dělá dětský sport, protože my to máme dělat a tak. Ale mně to přijde, že by se spíš měli podporovat navzájem, aby samozřejmě čím více spojí, tak tím víc to můžou jako obsáhnout. Takže jako svaz lyžařů, já jsem samozřejmě musím být ve svazu lyžařů, protože potřebuji jezdit na závody, chci jezdit na závody a svaz lyžařů mě vlastně nominuje. A máme od nich nějakou podporu. Já už jsem ve
pozici, kdy vlastně tu podporu mám jako poměrně jasnou. Ale ty začátky byly taky těžký. Myslím si, že se to zlepšilo. Záleží, jak ten sport je úspěšný. Díky tomu, že máme nějaký výsledky ve snowboard crossu, tak i ta mládež snowboard crossová je podporovaná teďka mnohem víc. Ale já třeba jsem moji první větší sezónu mi zaplatili trenéři, protože moji rodiče na to neměli peníze a pak jsme doufali, že to vyjde. A zrovna to teda vyšlo jako a pak ty moji trenéři čekali x let, než jim to svaz proplatila tak. Takže je to těžký v tomhle. Snad se, myslím si, že se to zlepšuje, protože čím víc máte úspěchů v tom sportu, tím víc dostanete peněz od státu. To je ten klíč prostě. Ale když ty úspěchy nemáte a nedostanete peníze, tak pak ani jako nemůžete ty úspěchy mít, protože prostě je to začarovaný kruh. A takže je to jako těžký, když jste mladý sportovec a nemáte přesně třeba tu, to rodinný zázemí, který, a náš sport je zrovna třeba drahej docela, že jo, tak, ale já jsem měla jako obrovský štěstí v tomhle, no, takže jako, ale třeba na tom nižším sportu, když jsem byla ještě na základce, tak tam jsme tu podporu měli, to myslím, že přesně jako z MŠMT a tak. A my do toho ještě máme Duklu, já, protože jsem v Dukle Liberec, nebo ASC Dukla, tak tam se to taky jako míchá, ale je to takovej jako velký bordel podle mě poměrně v tom. Tady jsou, to jsou tyhle peníze, tam ty peníze nikdo moc jako neví. Jako podle mě by mělo být ministerstvo sportu, aspoň nějaký trochu, aby se to trošku jako podchytilo. Tak byly tady už takové ambice, no. Víme, jak to dopadlo. Každopádně, když jste říkal, že váš sport je drahý, co je nejdražší na snowboard crossu? Cestování, určitě to cestování, to musíte jako na podzim obtejden jezdit pryč, ideálně třeba na měsíc na Zéland v létě a pak jste půl roku nebo 4 měsíce pryč. Kupujete si různě letenky, pak jezdíte tady a pak platit ten tým, protože musíte mít, že jo, fyzioterapeuty, servisáky a tak. A pak i ta výbava, protože vy třeba namažete jednou snowboard na závod a je to za 5 000 jedno to namazání, takže ty vosky jsou hrozně drahý, ten materiál. A ty prkna taky, protože já mám prkna ze Švýcarska, jeden snowboard stojí 2 000 euro a vy jich potřebujete 10 třeba, já jako na mý úrovni už. Stačí vám 2. A ještě ten, kdo je maže prostě a tak, takže jako, ale měli jsme, že jo, kanadskýho servisáka, ten byl asi jako nejdražší v tu dobu, ale to jsme přesně zase dostali jako velkou podporu od olympijského výboru českého, protože jako věděli, že ho potřebujeme. A pak se to ukázalo, že jsem vyhrála v Soči, protože už v tu dobu jsem ho měla rok. Ale je to ta jednorázovka taková, no. Několik témat. Zaujalo mě, jak Eva mluvila o té, řekněme, jestli to můžu parafrázovat, rivalitě mezi těmi jednotlivými organizacemi. Saša řekl do toho vidí víc. No právě, chci se vás zeptat, Sašo, že jako popsal byste to prostředí, že se i na tom českém rybníčku hrají žabomyší války mezi těmi jednotlivými organizacemi? Hrají se žabomyší války, ale nehrají se o nic víc nebo míň než kdekoliv jinde. Hmm. No. Takže není to nějaké české specifikum? Ne, ne, ne. Nebo takhle, nevím, jestli to je české specifikum, ale není to specifikum sportu. No. Boje se o vliv, boje se o peníze a samozřejmě není jedna střešní organizace, která by spravovala celý sport, což si na druhou stranu myslím, že je dobře, protože konkurence je dobrá, biznis je dobrá i ve sportu, ale samozřejmě, jak jsem říkal, já jsem si včera otevíral nějakou diskuzi, kde jsem četl, jak právě lidi reagují na to, když třeba ČUS volá po tom, aby stát se postaral právě o to, aby děti mohly sportovat. Jako není to hezký čtení. No. Takže žabomyší války jsou, ale není to nic o tom, že by sport byl skorumpovanější nebo horší nebo lepší než cokoliv jiného. Jde o to, aby se prostě našlo jako několik osvícených jedinců, kteří budou schopní si sednout ke stolu a kteří budou schopní efektivně vymyslet nějaký systém sportu. O financování sportu. Je to, na co narazila Eva, to ministerstvo sportu. Podle vás by to pomohlo? Byl by to dobrý nápad? No, tak máme Národní sportovní agenturu, takže to v zásadě je takový jako ministerstvo. A teď jde o to, aby fungovalo efektivně a co nejlíp. No? Evo, setkala jste se s nějakým, řekněme, klientelismem, korupcí, něčím takovým ve snowboard crossu? Funguje to? Nebo je možná výhodou, že to není zas tak jako masově rozšířený sport v tomhle směru? Nás je asi 30 v České republice, jo, takže se všichni známe. A, to je otázka, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. No právě, ne, není. Tak já, když jsem začínala, tak v reprezentaci bylo 5 lidí a my k tomu ty 2 holky, jo, takže to fakt bylo málo lidí a všechno to fungovalo na bázi kamarádství, protože v tom nebyly vůbec peníze. Teď v tom trochu peníze jsou, v porovnání, co jsme prostě měli předtím, ale
furt jsme prostě jako takový kámoši a velká rodina. Samozřejmě přicházejí jako, přesně teď máme třeba, nevím, 10-15 juniorů, což je pro nás vlastně skvělý. Děláme ty snowboard crossový kempy, takže samozřejmě čím víc lidí, čím víc peněz, tak se to tam začíná jako třeba trošku nějaký dohady a proč tady moje dítě není nominovaný na tohle a tak, ale furt si myslím, že tam je hrozně silná pozice toho Marka Jelínka, který je prostě guru českého snowboard crossu a dělá to, je to hrozně velký srdcař, takže samozřejmě jsou nějaký ponorky, prostě když spolu jste půl roku, ale to jsou spíš takové věci, jako u nás třeba v týmu, že přesně jsme spolu 10 let, že jo, každý rok půl roku, ale jako nějaký klientelismus a tohle to u nás nefunguje, protože zatím snad doufám, že to bude co nejdličistý, ale ten snowboard cross je v tomhle, tak i v tom světovém měřítku, co vidím na svěťácích u nás a u jiných zemí, tak mám pocit, že ty lidi, že ten sport si natahuje prostě takový podobný typy lidí, kteří začnou ten sport dělat, protože ho mají rádi. A je to trochu jednodušší v tom, že jezdíme na ten čas. Není to na žádný body, takže v tomhle je to trošku jednodušší. A i tím, jak je to nebezpečný trochu, tak ty sportovci i přímo, jako i když proti sobě závodí, tak se podporují navzem. Nikdo nechce prostě, aby ten druhý se zranil. Takže a ten snowboarding je takový vlastně, i když jsme profesionálové už docela, tak je to takový vlastně jako na pohodu, že když nevyhrajete nebo nikdo někam nejak, ten svět se jako nezboří furt. Nebo já to ráda takhle vnímám, protože prostě to není konec světa. Sašo, možná trochu návodná otázka, ale jak velký právě problém pro český sport jako takový je právě korupce a klientelismus? No já nechci relativizovat, jo. Ale tak trošku si zarelativizujme. Ale já jsem teď poslouchal nějaký podcast o těch výtečnících v Praze, co je sebrali s dopravními podniky. A myslím, že Janek Kroupa říkal, že to nesvědčí o tom, že by politika byla víc nebo méně skorumpovaná, i když asi je víc skorumpovaná, ale že prostě podvodníci lumpové jsou všude. No. A já si opravdu myslím, že sport, samozřejmě korupce ve sportu je, bude, jde o to, aby tam bylo co nejméně, ale zase si nemyslím, že by tam bylo jako nějak dramaticky víc nebo méně než jinde. Na sport je dobře vidět. To znamená, že když seberou Mirka Peltu a vezou ho v poutech k soudu, tak se to vidí víc, než když někdo prostě, nevím, sport nevěří úvěr. Jo. Takže říkám, nechci relativizovat, ale prostě korupce ve sportu je stejně jako v kterýkoliv jiný v oblasti života. Nevím, jestli to... No ale možná i u těch největších sportů typu fotbal, hokej, kde opravdu jsou popisovány ty případy, jak se uplácí trenéři, aby nasazovali prostě syna do první, druhé lajny, jak se vlastně i jako v tomhle směru už od těch mládežnických nebo juniorských organizací prostě ta korupce dostává do toho systému. Co se s tím dá dělat? Dá se to nějak rozetnout, protnout to? No, chci jenom předeslat, že fotbal považuji za krásný sport a myslím si, že opravdu je to, že rozvíjí spoustu pozitivních lidských vlastností, ale taky pár negativních. My jsme měli synka našeho 6letýho nebo 7letýho na fotbale a když byl na jednom z prvních turnajů, tak jsem viděl ty ostatní rodiče, kteří řvali na ty svoje děti, aby padali ve vápně a koučovali rozhodčí a tak. A to se mi strašně nelíbilo. Takže jsme to asi navzali teď dělat judo, čímž opravdu nechci házet špínu na fotbal, ale chci říct, že ten klíč je podle mě v rodičích, jo, protože ten rodič musí přijít za tím trenérem a říct mu, že tady má sud piva nebo půlku prasete nebo 5 000 a že to začíná u nich. Jo. Nechce, aby to působilo nějak jako strašně idealisticky, ale prostě ty rodiče, když opravdu nepůjdou s tím pokynem nebo s tím prostě, že ten jejich syn má hrát, protože něco, tak pak když není jako nabídka, tak nemůže být poptávka. Nebo opačně, teď nevím. Evo, když se bavíme tedy na to téma čekání na hvězdy, a vy jste popisovala, že ta vaše cesta byla docela rychlá, řekla byste dnes něco svému mladšímu já, abyste udělala jinak na té cestě? S tou zkušeností, kterou už teď máte, jestli byste postupovala v něčem jinak? Asi ne. Jako možná bych si řekla, ať jsem připravená na to, co se stane po olympiádě v Soči, ale to asi na to nejde jako připravit. I když podle mě sebe víc chcete vyhrát olympiádu, nebo to děláte třeba kvůli tomu, že chcete být slavný sportovec, cokoliv, tak možná někomu se to může líbit. Ale mě to dost semlelo. Já jsem vlastně
protože jsem fakt asi jako na tu olympiádu jela jen tak, jako tak mě přesně bylo 20, takže jsem věděla úplný prd a byla to jako zábava s kámošima, že si jezdím, že jo, a bokem, najednou jsem se tím začala živit omylem, takže jsem byla, takže to mě pak i třeba, tak ty vlastně si byl ten den po mně, se mnou, že jo, po Soči, tam byl media day hnedka a já jsem prostě od 8 do 8 celý den tam prostě dala rozhovory něco a byla jsem úplně hotová z toho a pak se to nezastavil ten kolotoč minimálně půl roku nebo rok. Já jsem prostě nestíhala trénovat vlastně, ale zároveň jsem byla furt hrozně unavená, neměla jsem čas a ale zase to byla jako dobrá zkušenost. Já jsem pak dlouhou dobu z toho byla nešťastná, vlastně, že jsem vyhrála olympiádu, že jsem skoro chtěla vrátit medaili druhý den, protože mě to prostě rozčilovalo a říkala jsem, já nebudu prostě dát rozhovor, mě to nezajímá. A všichni věděli, že stejně budu dávat, že jako jsem to pak třeba po Koreji, si říkám, já i když prostě budu medaili, tak já prostě si koupím rovnou letenku na Filipíny a poletím na Filipíny, mě to nezajímá prostě a všichni. Ty trenéři, no tak to víš, že nepoletíš, že jo, prostě. Tak samozřejmě jsem pak letěla do Čech a to. Takže já mám vždycky takový jako anarchistický nápady a pak stejně nic z toho neudělám. Ale ne, asi bych si to nejde. Já jsem vlastně ráda, čím jsem si jako prošla. Pomohlo mi to jako v tom životě vlastně. Já furt ten sport vidím jako takovou zkoušku na život, že vás připravuje na ty horší chvíle v životě a v tom sportu je to tak napůl. Že ty emoce a všechny ty prohry, výhry tam probíhají, ale je to takový na nečisto vlastně. A když jste zmiňovala ten mediální den po tom olympijském vítězství, bylo to opravdu probuzení se do jiného světa, do jiného života? Byl to prostě střih a druhý den jste byla úplně v jiném světě? Jo, určitě. A hlavně i prostě všechny ten cvrkot České republiky, co dolíhal, ale zároveň to bylo krásná jako euforie. Pro mě to bylo silný v tom, že to byl ten s tím týmem společně. Když jsem projela cílem, jsem si říkala, yes, tak jsme to dokázali, že vlastně jsme ukázali těm lidem, že to zvládnem, protože sami jsme doufali, že to vyjde, že jako by to mohlo padnout, ale nikdo samozřejmě to nemohl od nás očekávat, protože nás jako mě nikdo neznal v České republice pořádně před Soči. Ale byla to velká změna, no, a najednou vás prostě začnou poznávat lidi a je to a Češi jsou jako obrovský fanoušci, že jo, že to je takový jako národní krásný takový pocit nebo taková jako taková jako soudržnost. Takže to jako je hezký, ale je to hodně intenzivní a pak najednou přesně ten media day bylo to, že vy jste šli do té spodní vesnice a všichni se s váma začali fotit jenom, protože jste měli zlatou medaili a nikdo nevěděl, kdo jste vlastně. A já jsem si přišla jak takový jako kus něčeho výstavního, který vás jen tak jako, že teď jste tady pro ně a vy jste tam úplně zmítáte. Tak to pro mě bylo vlastně hrozně nepříjemný, protože nejsem ráda kus něčeho, který jen tak se jako vystavuje někde. Tak to pro mě bylo velký problém osobní, ale nějak jsem se s tím jako... A je to těžší anebo lehčí, když se člověk takto mediálně známým stane opravdu přes noc? Nebo když by to bylo zase srovnání, nevím, s tenisty nebo s fotbalisty, kteří hrají turnaje a nějak ta veřejnost je začíná vnímat třeba postupně, ale vy jste opravdu se stala hvězdou přes noc. To ano. Je to intenzivnější asi. O to víc, ale zase podle mě kratší trošku pak. Že za ten rok už se to tak ustálilo a bylo to v pohodě. Já jsem ten rok potom vlastně ani moc nejezdila, dala jsem asi 3 závody a nechtěla jsem vlastně jezdit. Takže jsem prostě jezdila na snowboard crossový kempy, který jsme pořádali a hledala jsem zpátky nějakou radost z toho ježdění, protože já jsem asi v tomhle jako moc hejčkaná, takový sobec, že potřebuji, jako, aby mě to bavilo a pak můžu dělat radost ostatním tím. A najednou po Soči jsem měla pocit, že mám vyhrávat a jezdit kvůli jako někomu jinému, ne pro sebe. Tak to pro mě byl takový jako boj. Ale pak jsem se po Koreji bavila s Miki Mojoli, která vyhrála s Italkou, která vyhrála v Koreji 4 roky po mně. A měla rok potom úplně stejný problém vlastně. A říkala, já nevím, jestli vůbec budu jezdit, já už to prostě nechci. A ta vyhrála taky podle mě kolem 20, 22. A za ten rok se srovnala, furt ráda jako jezdí. No. Sašo, jsou sportovci i připravováni na ten mediální, marketingový, reklamní kolotoč, který se kolem nich semele po třeba takovém úspěchu, jako je olympijské zlato? Připravování do určitý míry jsou, ale je to stejné, jako když se připravujete na to, že vstoupíte do manželství nebo budete mít děti. Jo, prostě když to nezažijete... Spousta dobrých rád. Spousta dobrých rád. A hlavně, a pak realita. Jo, a když ten sportovec tu medaili vyhraje, tak my jsme mu vždycky říkali,
nebo když toho sportovce potom dostane, protože tam je program, který opravdu trvá jako 24 hodin rozkouskovaný, kromě asi 6 hodin spaní na minuty, včetně rozhovorů pro český televize, zahraniční televize, český média, velký rozhovory, menší rozhovory, pak se proplítáte právě tou olympijskou vesnicí mezi fanoušky, který tahají toho sportovce za rukáv a přesně jim jedno, jestli to je Francouz, Čech, Němec, hlavně, že má medaily. A všichni ty sportovci, když tu medaili získají, tak první, co řeknou, že je to nesemelé, oni to krásně zvládnou a budou to jako, bude to v pohodě. A pak je to vždycky semelé, jako každý, pokud to je první medaile. Pak ten sportovec vlastně, a je ne smutný, ale prostě, no možná smutný, ale každopádně prostě, když toho sportovce vidíte, že prostě on je v té obrovské euforii a vy mu ji nenecháte ani jako vychutnat, tak ho čepnete za rukáv a pustíte ho za dva dny a ten sportovec je každou další minutu unavenější a unavenější a pak vlastně tak trošku, ještě takhle opravdu, jestli to tak není, pak je jako je vlastně trošku spoluzeli, že vlastně si nemůže dát víc jak dvě piva, protože ví, že za hodinu už zase někde musí něco vyprávět, co už říkal stokrát někde jinde, ale pak je zase hezký vidět, když to ten sportovec nebo sportovkyně zvládne a pak právě z toho jako najde radost. No. A pak už u té druhé, třetí medaile, pak už je to lepší, ale třeba si pamatuju, že Marek Jelínek, trenér, tak ten jako vlastně na tom psychicky pak nebyl dobře vůbec po Soči. No. A trvalo mu jako dlouho, než se sebral a pak tu radost jako našel zase zpátky. No. Tak jako Jelen, Marek Jelínek, říkáme, Jelen hodně čekal a doufal v to, že se to změní právě to financování a ten přístup, že vždycky všichni říkají, hele, musíte mít medaily z olympiády a pak to bude všechno dobrý, pak budete mít všechno. A nebylo to tak vlastně. A protože, tak ještě jednu. Tak ještě jednu, ještě třetí, tyjo, no, tak nevím. Ale já třeba si myslím teďka po těch 8 letech, že se to fakt jako zlepšilo, ale je to jako postupný. Nebylo to prostě jako, že teď vám tady všechno, já nevím, postavíme trať, tohle. Nějaký náznaky tam byly, ale nikdy to nedošlo do toho konce vlastně. Samozřejmě si taky myslím, že je to tím, že nemáme tu historii, že jo, jsme sport, který jako funguje 30 let, snowboard cross 20 možná let a i historicky nemáme žádný zázemí, nějakou infrastrukturu, takže v tom je to jako těžký a to bylo taky jako poplácání, pak chytíte vždycky, že jo, na různý ministerstva a všichni politici jsou z vás nadšený, ale pak, když došlo na to lámání chleba, tak nic takového nebylo. Takže ten Jelen byl z tohohle hrozně nešťastný, že doufal, že to bude mít vliv na ten sport velký v tom financování od těch zdrojů a nebylo to vlastně tak. Jede to jako postupnic, plynulejc. Tak no. Martina Sáblíková vyhrála kolik medailí a ano. Halu má slíbenou jak dlouho? Přesně tak, přesně tak. A vám politici snowboard, něco slíbili? No snowboard krosou drať a naše je levnější teda než hala, jo. Takže ta by stála jenom 1 000 000 korun na sezónu udržovat, takže to není zase tak takže bude v roce 2047. Ne, my máme občas na Dolní Moravě. Na Dolní Moravě máme každou sezónu trať a ono to je, vy uděláte takový terénní úpravy v létě, ale všechno musí se nakonec vysněžit ze sněhu, což pro mě zase ještě, jak je teplo, zima, teďka všechno, tak pro mě jako takovýho ekologa trochu je to taky, je to v rozporu hrozně, ten můj životní styl s tím, jak já to cítím vlastně, takže to je těžký vždycky, jako já ráda jezdím v trati a dělám ráda snowboard cross, a když pak vidím, kolik jsem vody, energie, všechno spotřebuje, tak je to pro mě takový těžký, ale jezdím aspoň na ledovce a jako v Čechách vlastně se, já toho najezdím v Čechách jako týden, 14 dní vlastně, ale jsem možná něco chtěla říct, jo, ten, když jsem vyhrála totiž v Soči, jak jsem projela cílem, bylo to super, čekali jsme na to flower ceremony a já jsem mý trenéry neviděla vlastně vůbec, my jsme, jako jsme zamávali na sebe takhle s Jelenem, ale nemohli jsme k sobě, nepustili nás k sobě a pak jsem... A pak jsem je viděla po hodině a půl, po dvou hodinách, teprve potom, co jsem dojela na hotelu, kde jsme se všichni rychle převlíkli a jeli jsme dolů do hlavní vesnice na ten medailový ceremoniál. Ale nemohli, pak jsem, tam byla taková dlouhatánská ulička, asi 20 televizí a u každý zastavila, dávala rozhovor, na závěr byla Česká televize, takže já už úplně vyřízená, jsem jim tam řekla úplně něco, nevím ani co, ale... Mně nejvíc bylo líto, že jsem se tam nemohla potkat s tím svým týmem, nebo aspoň s tím trenérem. Že jste přišla o okamžik té euforie a té oslavy. No. A ještě zůstanu u toho mediálního zájmu a té smršti. Jak se to dá nastavit v hlavě, aby vás to nesemlelo, jak jsme se o tom bavili? No, já si myslím, že člověk musí projít asi tím, jak ho to semele, aby zjistil, nebo
ne úplně sem lít, ale musíte si totiž najít tu hranici, za kterou už nechcete jít, že víte, že prostě v tohle období rozhovory nedávám, protože se potřebuju soustředit na závody. A mně třeba, jako když jsem byla mladší, to přišlo absurdní. A já jsem i před závodem, já jsem 2 minuty před startem furt kecala, na někoho jsem tam mávala. A postupně to přestanete dělat, protože to fakt jako, i když jsem takový extrovert, jaký jsem, tak potřebujete se soustředit v tu chvíli. Takže teď už taky jako nechci, aby vlastně na mě moc mluvili, nebo jako nejsem nějaký úplně šílenec, ale těch posledních jako 10 minut předtím už si tak jako si opakuju všechno, co prostě potřebuji dělat v té trati. A stejný je to s tímhletím, že víte, jako jaro, léto, mám poměrně volný program, trénuju si v klidu, můžeme dělat rozhovory, ale podzim, můžeme tam něco udělat, ale musím myslet na to, že si potřebuji odpočinout, protože se mi hodně pak stávalo třeba ty 3-4 roky po Soči, že jsem furt jela a pak jsem 2 dny před závodem prostě lehla s angínou a byl to následek toho, byl to důsledek toho, že jsem prostě byla v Čechách a nezastavila jsem se celý den, takže člověk se naučí hledat si tu hranici a to je prostě podle mě důležité. A každý to má jinde. Někdo je větší introvert a fakt jako nechce vůbec. Já toho třeba zvládnu víc, ale taky jsem to prostě xkrát přehnala. No. Ještě bych se rád zastavil u těch 10 minut před začátkem toho závodu. Co se odehrává ve vaší hlavě, jakým způsobem pracujete i s psychickou přípravou? Je to tak, že se snažíte opravdu jako sklidnit, koncentrovat se, anebo naopak se jako nahypovat a rozjet? Něco vlastně mezi tím, já myslím, že mám od přírody daný tu psychiku poměrně dobrou, že to mám trochu, že je to pro mě, jako jsem tak příjemně nervózní vlastně, že pro mě ten závod důležitý, ale zároveň ne, ta nervozita mi nesnižuje tu výkonnost, že já vlastně spíš v tom závodě jezdím líp než v tréninku, což mám pocit, že jsem se o tom nějak extra nezasloužila, že to jako, že jsem se s tím narodila asi, ale je to, potřebuji se rozhejbat, trošku jako, protože je to dynamický sport, tak se potřebujete trochu hecnout, ale zároveň přímo, když jsem už v tom starťáku, tak se tak jako prodejchávám a představuju si, já jedu hodně jako ideomotorický trénink, tak si představuju hlavně na tom startu, jak jedu, jaký pohyb budu dělat a tak. A tak se jako připravím, protože je to, ten start je, že oni vám řeknou 5 vteřin a do 5 vteřin ta brána může spadnout kdykoliv. Takže tak jako zbystřit ty smysly, abyste byli jako nastartovaný. No, takže si tak jako dejchám, prodejchávám, pak se trochu párkrát poplácáte po stehnech nebo tak. My máme takový rituál, že vždycky se mě zeptají do vysílačky, co jsem. Já řeknu agresor a oni řeknou agresor! A tak to jako je. Protože já nikdy jsem nebyla nějaká úplně agresivní, že některé ty holky jsou tam prostě tak soky agresivní a bála jsem se jich. A já to tak nemám úplně ráda. A tak jste jí ujela zase. Ale pak jim přesně ujedu, protože se jich bojím. A tak agresorky za váma. No. Takže, a vy v cíli už. Přesně. Takže je to, že potřebuju tu tepovku, si potřebujete trochu vyhnat. Vejš, ale zároveň jako v té hlavě se tak jako uklidnit. A protože mně se dost často stávalo, když jsem ještě začínala jezdit, že přišla první chyba a já jsem pak z toho celou tu trať trochu žila a dělala jsem furt další chyby, takže to jsem se naučila pak dál, až že přijde chyba, ale jako je mi to jedno prostě. Musíte s tím počítat, že třeba máte menší rychlost, ale musíte prostě jet dál a hlavně prostě fakt, jako když uděláte chybu na startu, to neznamená, že jste prohrála ten závod, takže v tom. A já mám pocit, že tu psychiku mi hrozně posílily ty zkušenosti, prostě to, že jsem prohrála, vyhrála, že jsem udělala plno chyb, já jsem udělala strašně chyb, že jsem prostě tady zabrzdila něco a to bylo prostě pro mě důležitý a že jsem teďka sebevědomější v tomhle. Měla jsem přes nějaký období, kdy jsem si vůbec nevěřila a přitom jsem už měla za sebou hodně závodu. A říkala jsem si, tak já tohle, a byla jsem úplně rozsypaná jednu sezónu, ale pak nějak. To bylo 2, já to vždycky mám na ty 4 roční ty cykly. 2016 třeba, nevím proč, byla jsem nějaká, nezdálo se ti to, já působím, že jsem furt jako se teďka dozvíte, že? Co jste ani netušil před 6 lety. Ale to fakt celou sezonu jsem bojovala hrozně se strachem v trati a fakt jsem se bála hrozně některých překážek a nějak jsem to pak jako, já jsem si to logicky prostě nějak tak odůvodnila. Jsem si říkala, když jsem takovouhle podobnou tratila v 17, proč bych ji neměla projet prostě po 6 letech, kdy jezdím víc, jsem silnější, mám víc zkušeností a to mě vlastně pomohlo. I Jakub Fleischer, vlastně druhý trenér, který už teda netrénuje, tak ten mě v tom hodně pomáhal. Ten je tak jako hodně empatický člověk a umí člověka podpořit v těch situacích. Takže u nás je to prostě velký boj se strachem a u těch holek obzvlášť. Myslím si, že se u nás hodně projevuje
v tom sportu ta komunikace, že u kluků je to komunikovat s klukama, závodníkama je trochu jiný než s holkama. Že ty kluci jsou víc takový, že jim třeba dáte jako nějakou nepříjemnou poznámku před závodem jako trenér a oni jako, jo, tak se otřepou, ale holky prostě se složejí, že se rozbrečejí na startu a to není dobrý. Tak se mi to párkrát stalo, takže ty holky jsou v tomhle křehčí takový. No. Sašo, jak velký důraz se klade právě na psychickou kondici, psychické zdraví u sportovců? Pracuje se s tím nějak systémově? Jak do? Vím, že třeba individuální sportovci s tím pracují daleko častěji než týmoví sportovci, nebo z mých zkušeností, ale ta psychická stránka je strašně důležitá. Možná stejně jako fyzická, protože natrénovat může kde kdo, ale potom zvládnout třeba, co si pamatuju v Koreji, tak tam, když se potom startu, tam byl jako buben, který neprojelo, nevím, třetina závodnic. Na začátku, či to byl na takový jako platforma ve vzduchu a skákali jste vlastně dolů do takového jako rádiusu. A to bylo jako skákat z druhého patra, myslím, nebo něco takového. A vím, že třeba jedna česká závodnice, tak ta se, nebo podle mě se v zásadě rozhodla, že si tam zlomí kotník. No, přijala tam a zlomila si ho. Jako, myslím, při tréninku nebo při kvalifikaci. No, při prvním tréninku vlastně. Takže ta psychická stránka je strašně důležitá, protože ten jako výkon vám odšpuntuje a nebo vás úplně zazdí. Vlastně je to stejný jako v každý jiný práci, ale tady tím, že vlastně ten tlak je zhuštěný do toho, že my půjdeme do důchodu v 65 F-ka ve své profesi za, nevím, 6 let, no, 5 let, jako nějak tak, třeba, tak prostě je to tak, že mají 2,5x větší tlak na ten výkon, než my všichni ostatní. Si myslíte, že půjdeme do důchodu v 65? V 75. No, takže ta psychická stránka je důležitá a prostě je spousta, nevím, třeba pohybu ve světě cyklistiky profesionální a tam je spousta cyklistů, který mají jako fantastický čísla v tréninku a potom, když na to přijde, tak se třeba jako bojí skočit do úniku nebo ne, jako neudrží to, nebo prostě ten, jako opravdu ta psychika a ten, jako to zvolení správného momentu a to, co říkala FK 2016, co jsem nevěděl, tak vlastně hraje to obrovskou roli. Jak se, Evo, staráte o své psychické zdraví? Já jsem začala spolupracovat s jedním mentálním koučem, když mi bylo tak 17, 18 a 3 měsíce na to jsem si utrhla křížový vaz a začala jsem právě s ním spolupracovat, abych byla připravená na návrat po zranění, aby se člověk nebál. Což se asi dost často stává. Já myslím, že mám i skvělý zázemí v tom týmu svým, že my v té trati jezdíme, že fakt máme jako informaci o každém kousku té trati. A ten trenér, protože nás zná, vám řekne, tady kluci jezdí takhle, tak ty uděláš takovýhle pohyb. Jo? Že fakt je to, fakt se cítíte hrozně bezpečně. I když se toho bojíte, jak se cítíte bezpečně, protože máte hrozně moc informací o celé té trati a vidíte ještě před sebou, jak jezdí ty kluci a tak. A když prostě se necítíte, tak objedete jeden skok, třeba tu první jízdu. Ale teď třeba mentálního kouče už nemám dlouho, protože jsem s tím prvním mentálním koučem spolupracovala, já nevím, 4 roky možná. A pak mě to úplně jako už, pro mě to byl spíš jako osobnostní rozvoj, než přímo ten sportovní. A já furt přemýšlím nad tím, jak ty psychologové dokážou třeba jako v našem sportu vám pomoct s tím strachem, protože já jsem zatím neměla zkušenost s tím přímo koučem nějakým, který by mi pomohl s tímhle, že jsem si k tomu došla sama a myslím si, že vlastně právě Jakub Fleischer byl můj takový jako mentální kouč, ale protože mě trénoval od 15 a znal mě a věděl, kdy jako mě může jako vlastně chlácholit, anebo kdy spíš na mě má jako říct, hele, jako tohle nedělej, prostě trošku zatlačit, jako kdy se nerozsypu a tak, ale takže já vlastně nemám úplně tak velkou zkušenost. Já jsem potkala dva mentální kouče, podle mě. A některý mě jako vůbec nevyhovovali, když to je nějaká velká, jako hodně, má nějaký svůj styl. A když vám psychicky nesedne, tak já vím, že Roman Koudelka jezdil do Rakouska snad někam. A to jsem slyšela, že jeho úkol byl posadit osla na zadek, jako jenom mentál, jako že se bude koukat na osla. A že ten osel si musí sednout. Jako opravdový osel? Jo, jako živej osel. A že pak, když to dokáže, tak bude připravený. Jako vyhrát ty závody nebo to. A nevím, jestli to zvládnu, teda.
Ale já mám dva koně a nedokázala bych to určitě je posadit na zadek, jenom takhle, že na ně koukám. Ale... Takže jsou různý... Tak vy už máte to zlato, ale... Já už mám to zlato. Já jsem, než jsem začala být psychická, tak jsem ho vyhrála a pak až jsem byla psychická. Ale já mám pocit, že fakt nejvíc mi dali ty rodiče v tom, že mě nikdy nesrážili k zemi. Že vlastně mi dali takovou zdravou sebedůvěru. Myslím si, že taky je znát ty holky prostě... Já mám pocit, že se tak víc jako hodnotíme, furt se srovnáváte s někým. I vliv mají určitě sociální sítě, protože tam sledujete ty jezdce z toho jiného týmu, z těch jiných národností. Říkáte si, ježiš, oni trénují, já tady netrénuju, nebo trénuju dobře, protože oni dělají jiný trénink. A začnete o sobě jako hodně pochybovat v tomhle. A já jsem to přesně jako rok, dva měla. A nějak jsem se z toho jako vyhrabala. Nebylo to zase nic tak jako hroznýho, to zase jako jenom jsem fakt si nevěřila a musela jsem najít znova tu sebedůvěru, ale jsem něco chtěla říct a zapomněla jsem to. Asi to nebylo důležitý. A nebo si vzpomenete. Tak každopádně já se podívám do publika, jestli máme dotaz od někoho z diváků. Chcete se někdo na něco zeptat? My bychom tady měli mít mikrofon někde, doufám. Máme? Ano, v první řadě a máme... Jenom, pardon, chviličku, máme mikrofon přenosný? Já to když tak přetlumočím. Tak já vás slyším a řeknu, tak, na tak my co vás se slyšíme, ptáte. Ano. Dotaz je... Asi nepotřebujete slyšet. Jo, rovnou, jo. A máte i fixku. Tak jo. Yeah. Já se jinak poprosím vás všechny ostatní, co máte snowboardy, jo, tady. To je hezký. A máte další snowboardy až po debatě, jo, podepisujeme. Jo, tak dobrý, tak super. Jo, to mám taky. Jenom prosím vás, jak jste ho pronesl tady přes ty sekuritáky? Bylo to velké přemlouvání. A co všechno tam máte v tom ještě? Jenom snowboard, musel jsem to všechno. Jenom snowboard? Snowboard, děkuju. Není zač, to mě těší. Yeah. Tak, děkujeme. Ještě někdo se snowboardem, prosím vás? Tak a máme i nějaký dotaz? Koreálnou zatím otázku. Ne, ano, první řada. A my fakt teda, to se omlouvám, asi nemáme mikrofon, tak když tak na nás prosím křičte. Já bych se chtěla zeptat, jak podle vašeho názoru se dá kombinovat v Česku kariéra mladého sportovce s formálním vzděláváním. Tak. No, děkuju, když máte úspěchy ještě třeba právě před vysokou školou, tak studujete si vysokou školu tak jako bokem, ale živíte se tím sportem. A když ještě nemáte ty výsledky, ale už jste přesně ve věku vysokoškolským, tak studujete vysokou školu, abyste mohl dělat ten sport, protože pokud jako chcete normálně pracovat, nebo přesně nevyděláváte si tím sportem, tak jako, a nemáte teda, nevím, rodiče, který vám to budou platit, tak musíte dělat vlastně tu vysokou školu, protože existují přesně vysokoškolský sport, který ty sportovce, ať už úplně vrcholový, nebo který jezdí světový poháry třeba, ale nemají jako medaile ze světových pohárů, tak dostávají třeba měsíčně nějaký jako příspěvek na to, aby fungovali, a můžou se pak dostat třeba do té Dukly, ale a je to na takový pokrytí těch nákladů. Já si myslím, že jako ten... obzvlášť vysoko. Já jsem Gimple zvládla vlastně za 4 roky, to bylo dobrý, protože já jsem pak ještě měla maturitu a to jsem si utrhla ten křížový vaz, takže jsem mohla odmaturovat aspoň. To byli všichni rádi, nebo máma hlavně byla ráda. Teď jsem si zlomila kotníky, abych mohla dodělat bakaláře, takže vlastně jako... Už musím přestat studovat, vlastně nejde. Co plánujete na magistra? No právě magistra už nepůjdu, abych chci být zdravá, to nejde. Ale... že ten systém, obzvlášť u těch vysokých škol, není vůbec nastavený pro vrcholový sportovce, jako třeba v Americe, co jsem slyšela. A je to, u nás je to hlavně o individuálním přístupu toho učitele jednotlivého, takže se snažíte, některé školy jsou v tom určitě jako lepší, myslím si, že třeba přesně fyzioterapeuta nebo medicínu prostě nemůžete dělat s vrcholovým sportem, ale já jsem na FTVS, nebo dodělala jsem toho bakaláře na FTVS, kde je to, já musím říct, že jsem neměla problém naštěstí, že mi vždycky vyšli vstříc
ale je to těžký v tom, že vy tam máte hodně těch praktických věcí a musíte prostě třeba plavat a tohle mě třeba zrovna to plavání vůbec nešlo, komplikovalo mi to můj trénink, protože mi se hodně uvolnili ještě ramena, který mě už tak jako vypadávají, takže to třeba pro mě bylo těžký. Ale dá se to, no. A třeba většina těch kluků a holek u nás v týmu, tak ty právě jsou na vejšce a i když třeba kluk teďka dodělal bakaláře a už jako to, vlastně o toho hrozně rozčiluje ta škola, tak jde na magistra, protože říkal, já chci jezdit a já musím jít na magistra, abych jezdil. Ještě jako dělal ten snowboard cross. Takže jako já bych byla pro, aby přes nějaký jako stipendia něco takového fungovalo. Markéta Davidová na druhou stranu jako je dvojitý inženýr teďka. Takže a já jsem se jí ptala na to, jak to dělá. A na zemědělce a říkala, že jenom jako individuální domluva, no. Že s těma učitelema jsem jenom domluvila takhle jednotlivě. A když za nima většinou přijdete a jste jako normální člověk a chcete vidět tu energii od vás, nebo že chcete, jak většinou jako výjdou stříc naštěstí. Ale no. Takže chcete k tomu něco doplnit ještě k té kombinaci toho vzdělávání vrcholového sportu? No, že to je těžký. A zase je to možná o těch penězích ostatně, jak jsme se o tom bavili. Je to o penězích, ale spíš to je podle mě jako hrozně o čase, tak, jo? Protože chodit na přednášky, chodit na zkoušky je těžký, ale v té souvislosti já bych rád řekl, že jak už jsem říkal, že vlastně sportovci končí v nějakých 35 s tou první kariérou, pak je čeká druhá. Tak třeba Mezinárodní olympijský výbor rozjel program, který se jmenuje Duální kariéra a tam vlastně rozpustil do jednotlivých olympijských výborů, kdy těm sportovcům pomáhá i třeba s nějakýma poradenskýma firmama, jim pomáhá, aby se dostali líp do toho dalšího života, protože vlastně sportovců, kteří si vydělají do konce života je jako promile, sportovců, kteří si vydělají na 10 let dopředu je jednotky procent, ale drtivá většina sportovců skončí a musí třeba za měsíc, dva, tři, za rok začínat vydělávat a platit účty. No, takže to formální vzdělávání je strašně důležitý a je dobře, že máš tu výšku. No, já nevím, jestli mi to k něčemu bude, ale tak snad jo. Snad jo. Tak máme dotaz, už jsem objevil i pána s mikrofonem, takže budete slyšet dobře. Ano, úplně tam poprosíme vzadu, tak vydržte chviličku. Mikrofon jde za vámi. To už bychom vás asi úplně neslyšeli. Tak zatím se neslyšíme, ale to půjde. Jo, byli jsme zamutovaní. Tak, já půjdu trošku z té minulosti blíž. Evo, zeptám se, jestli jste schopná popsat svoje pocity právě z té dvojité fraktury a kdy jste si uvědomila, že vlastně to není žádná tragédie, protože věřím, že chvíli to tak člověk bere. Já jsem jenom teda, já říkám, že jsem si zlomila kotníky, zlomila jsem si teda holení kosti, ale už skoro v kotníku, jo, tak jenom, že jsem neměla vlastně zlomený kotníky, přesně, ale jako to člověk ví hnedka, samozřejmě, já jsem projela tím cílem, spadla jsem tam a hned cítíte prostě ten tlak, ono to ani se tolik asi nebolí, podle mě, nebo už si to asi moc nepamatuju, ale přiběhl ke mně ten můj kámoš a říkal jsem mu okamžitě, nohy, špatný, je to blbý, prostě, tak mi jsem dal ten snowboard. Už jsem jenom čekala, než přijou, oni vám pak hnedka něco píchnou do žíly, takže to je dobrý, že pak člověk jako je takovej. Co to bylo, co jste dostala? Já ani nevím ani, ale bylo to příjemný. Trošku to studělo, ale jinak to bylo dobrý. A v tu chvíli, samozřejmě v tom cíli, protože tam člověk leží prostě půl hodiny, než přijede nějaká záchranka, tak jako jsem věděla, že to ne, že to určitě nevíde, nebo že to skoro určitě nevíde ta olympiáda, protože to byl druhý závod vlastně, že jo, to byl začátek prosince. Takže slzíčky samozřejmě, to jsem byla nešťastná. Pak já jsem byla 10 dní v nemocnici ještě v Rakousku, tak mě se hlavně hrozně stejskalo podobně. Já tam prostě ty 4 dny říkám, já chci domů. A oni, bude to tady ještě týden? A já, no tak jo, ale já chci domů a to. A nikdo za mnou nemohl přijet, protože tým odjížděl na další závody a z domova prostě všichni buď pracovali nebo něco. No a já prostě jsem, pro mě ještě jenom jako, trošku to s tím souvisí, my jsme v listopadu ještě tu sezonu měli testovací závod v Pekingu přímo na té trati v Číně. A musím říct, že mě tam bylo strašně nepříjemně jako lidsky, jako že jsem, bylo to divný, najednou fakt máte všude kamery, nemůžete nikam
a jste tam fakt jako uzavřený a na to, jak já jsem zvykla, vlastně neznám skoro hranice, v Evropě víceméně neznám hranice, protože jsem, že jo, 93 narozená, tak to pro mě bylo hrozně nepříjemný tam být i z pohledu, ať už nějaký jako ujgurský otázky, jo, že najednou už se mi to posunulo trošku jinam. V Soči byly asi taky kontroverzní hry, ale já byla 20letá, bylo mi to vlastně jedno. A teď už jsem měla pocit, že jsem se posunula trochu jinam. A když jsem se pak zlomila nohy, tak jedna kamarádka mi říkala, no to je jasný, jsi tam prostě nechtěla jet, jako, proto jsi se zlomila. A já, no to zase jako, asi nevím, možná, ale chtěla jsem tam furt docela jet. Ale prostě jsem... Já jsem vlastně vypla hrozně. Já jsem pak ten dva měsíce, potom zranění celý ty dva měsíce, nikdo mě vlastně, všichni mi dali ten prostor, nikdo mě vlastně jako neotravoval s nějakýma rozhovorama a tak, a já jsem si po 10 letech fakt jako vypla a byla jsem v klidu a bylo to hrozně příjemný, i když jako mě ty nohy bolely. Ale nějak jsem to tak přijala. Já jako nerada, protože jsem věděla, že to nezměním, tak jsem si říkala, jako proč se v tom budu babrat. Prostě tak to je a má to tak asi bejt a zas budu dělat třeba něco jiného. Já jsem zase díky tomu začala víc jezdit na koních a bylo to vlastně v tomhle super. Byla jsem doma víc. Já jsem pak i komentovala vlastně přímo ten závod. Jako chtěla bych tam vyhrát samozřejmě. Jsem si říkala, že bych tam hrozně porazila, protože jsem měla pocit, že jsem jezdila nejlíp na světě v tu dobu. Ale prostě Lindsay zase... Pak vyhrála Lindsay Jacobellis vlastně, která 2006 spadla prostě, jela o kilometr vepředu na prvních olympijských hrách, kde byl snowboard cross a spadla a byla druhá. Bylo to vlastně jako taková sportovní tragédie a ve svých 36 letech vyhrála nakonec to zlato, to poslední zlato, které jí chybělo. A já jsem vlastně byla hrozně ráda, já jsem jí to strašně přála. A takže kvůli ní jste. Kvůli ní jsem vlastně jí to takhle uvolnila. Kvůli ní a Ujgurům. Jo, přesně. Ale měla jsem pocit, že jsem se už posunula trochu jinam jako osobnost, i když mě to bylo líto, že tam nemůžu bejt, tak přesně už jako vlastně mám nazbíraný všechny ty medaile a prostě jsem říkala, že tak to jako je, myslím si, že třeba ten můj tým a obzvlášť jako chudák zase Marek Jelínek, byl z toho úplně chudák hotový, ale ten tam ještě prožíval to, že pak druhý závodník si zlomil kotník, pak ještě jeden měl covid, který prostě tam byl zavřený a holčina, která jediná jela, tak si pak v závodě zlomila ruku. Takže jeho zavřeli ještě na pokoj. A jeho zavřeli do izolace a nemohl se s nikým vídat. Takže to byla jako bombastická olympiáda pro něj a mě to bylo hlavně líto kvůli němu a vlastně všichni jsme to tak vnímali, že pro něj je to vlastně to zásadní. Já už měla takový pocit, že to může být jako bonus navíc, ale že přece jenom už jsem si ty věci jako dokázala a že nějak jsem... Automaticky se mi to přeplo. Asi kvůli tomu, že to bylo jasný, že pak, když jsme se po měsíci a půl rozhodli, že nepojedu, tak prostě jako si říkám, já už tady... Že občas tam byly takový jako, sice se zlomila nohy, ale to, ty to dáš, to bude skvělý příběh, to bude ještě příběh. A já si říkám, ty vole, já tady nejsem nějaký příběh, jako, mě to hrozně vlastně nasralo trošku, protože si říká, já tady zase budu prostě dělat nějaký příběh, ty vole, já chci chodit, ty jo, jakože, mě nejvíc vlastně vadilo, že nemůžu chodit, prostě no, a učila jsem se chodit znova a to pro mě bylo důležitý, že jsem, Mě nejvíc vadilo, že nemůžu jezdit na snowboardu. Že obecně jako nemůžu jezdit na snowboardu kdekoliv. To pro mě bylo nejtěžší asi no, v tu dobu. Takže... No tak je z toho příběh nakonec. Je z toho taky příběh, no. Díky. Máme dotaz, ještě máme pár minut. Tak tohle prosím, vidíte? Se bojí všichni. Vidíte? Ano, tady poprosíme teda mikrofon. Chviličku vydržte. Za tři? Slyšíme se? Slyšíme se. Ano. Já mám trošku patetickou otázku, jo, omlouvám se, ale jsme na hudebním festivalu, tak se zeptám, jaký žánr muziky posloucháte a jestli půjdete ještě na nějaký koncert dneska? Ty jo, já poslouchám, mám pocit na skoro všechno, ale já jsem tady od středy, jsem tady celou dobu, dneska teda odjíždím už 5 odpoledne,
protože potřebuju jet domů. Ale dřív jsem tady vždycky bývala do té poslední jako kalby a jeli jsme ráno vlakem nebo v noci a v 7 ráno jsme se probudili na Hlaváku v Praze zlomený. A to bylo... Jednou jsem takhle se vracela... Sorry, že teda takhle odbíhám, ale vrátila jsem se jednou na Hlaváku v 7 ráno a za 2 hodiny jsem odlítala na Zéland, ale měla jsem zabaleno a jenom jsem prostě se tak jako... Pak jsme letěli 30 hodin a já jsem byla spala jak bláz, jako skvělý to bylo, že jsem byla unavená z těch colors takhle celý 4 dny. A... teď si musím rozmyslet, co mám vlastně rád. Já jako vyrostla jsem určitě na folku, protože moji rodiče jezdili na Portu a byli jako v tomhle takový undergroundáci, tak to. A tady jsem třeba včera byla na tom Kalierovi na drivece, to mě jako baví, mám ráda Jamieho Kalema, což jako je jazz, sice takový popík, ten ale... Ten tady hrál dvakrát. No a já jsem byla teďka v Praze, po 2 letech jsme čekali na ten... A to byl nejlepší koncert, to bylo jako bomba. Pak mám přesně Mumford & Sons, taky jako takový folčík. Takže všechno možný, ale vlastně ráda si pustím i nějaký metal v autě, když mám náladu, tak mám ráda jako ty první alba System of a Down a tak, takže hodně věcí. A před vlastně závodem hecujete to... se hudbou třeba? Jo. Michal David nebo něco? No, já jsem před závodem minulou sezónu otravovala můj tým, že jsem si pouštěla furt 7x3 a poslouchala jsem všechny písničky od 7x3 a právě třeba ještě, co mají s Vladimírem 518 nebo s PSH vlastně Bohdalové a tak, takže to jsem si furt pouštěla, to nenáviděli úplně, ale to mě jako bavilo, takže si občas něco pustím, někdo jezdil i se sluchátkama přímo, kvalifikaci to jako nedělám, ale mám ráda, když třeba člověk jde jezdit ráno na svah, tak si pustit zase nějakou klasiku, nějakého Dvořáka nebo něco a taky je to jako skvělý, že při tom ranním ježdění, kdy máte úplně čistou sjezdovku, tak je to super. Takže vlastně poslouchám všechno a tady jsem, bavili mě, jako na Killers jsem taky byla, ale spíš jsem asi byla na těch menších věcech, no, to já mám ráda takovou jako klubovou atmosféru spíš. Tak rychlý poslední dotaz, jestli stihneme. Slečna. Tak ještě jednou první řada a zkusíme teď už i s mikrofonem. Ono to tak trošku souvisí, posloucháte někdy tu svou písničku, co jste naspívala s Bárou Polákovou? Musím říct, že ne moc, jo, teda. Poslouchám ji jenom, když mě Bára poprosí, jestli bych někam nešla to s ní zaspívat. A já si furt nepamatuju ten text prostě, který je fakt dost jako jednoduchý. Ale tím, jak je jednoduchý a furt se opakuje, tak já vůbec nevím vždycky. Ale tak to s Bárou poslední dobou máme vymyšlený, že ona vždycky zaspívá jako ten začátek té sloky a já to dokončím. Ale poslouchám ji úplně minimálně. Asi možná právě proto, že tam zpívám vlastně. Takže... Ale to byla krásná věc. No, jsem ráda, že jsem si to jako vyzkoušela a že to nedopadlo zase tak blbě. Takže to mě těší. No. Takže poslouchám spíš něco jiného. Radši. Tak než se rozloučíme, tak můžu na vás mít prosbu. Můžeme se vyfotit s publikem? Určitě. Můžeme se s váma vyfotit? Nebude vám to vadit? No. Když tak nám, takhle jo. Když jo. Tak nám prosím vás zamávejte, že jste tady byli, už někdo prchá. Jí, 3, 2, 1, teď. Mávejte. Teď, ano. Teď. Tak jo, děkuju moc. Já taky Eva Samková, děkuju. Aleksandr Pimel. Díky.